Tak dobrý, pojď na to. Nastoupí si Škarohlíd a Lena. Dále se na tahu číslo 2 připraví Kosová Aneška a Prokešová Zuzana. Zničíš ho, jo? Prostě úplně. Běž ho. Se nedrží, co se nepřipraví? Oni. Jdeš levej nebo pravej. To se chytl levej, přešáhnout si na pravej. Prostě Pojď. Krásný, krásný, krásný. Na břicho, na břicho. Hezky, pokračuj. Pojď si to svoje. Hezky. Skončilo utkání Škarohlíd Merha, zvítězil Škarohlíd Bonem. Na tahu číslo 2 si nastoupí Kosová Aneška a Prokešová Zuzana. Dále